Já přeju všem připojeným hezké odpoledne. Já se jenom zeptám, když tak stačí mávnout, kývnout. Slyšíme se? Slyšíte mě všichni? Paráda. Děkuji. Já si vás dovolím přivítat na našem dalším rodináři Kraje Vysočina, který dnes vysíláme s názvem Jak mohu jako rodič podpořit sebedůvěru svých dětí. Zdravím moc vás, účastníky, a zdravím také naši lektorku, kterou je psycholožka a terapeutka Veronika Novotná. Hezký den, Veroniko. Dobrý den, dobrý večer. A ještě než ji předám slovo, tak bych jako vždy na úvod řekla jenom pár technických poznámek. Poprosím vás, abyste měli vypnuté mikrofony, s tím, že když se připojíte, tak je to automaticky tak nastaveno, ale máte možnost si kdykoliv mikrofon zprovoznit, takže když budete mít během přednášky nějaký dotaz, tak si myslím, že nemusíte váhat, kliknout si na ikonku mikrofonu a rovnou se můžete zeptat. Pro případné dotazy můžete využít i chat, který máte zase v pravé části. A není problém mít zapnuté kamery určitě. Myslím si, že i Veronika bude ráda, když někoho uvidí a uvidí trošičku reakce obličejů. Žádným způsobem nám to neovlivní kvalitu vysílání, takže není problém s těma kamerama, abyste je měli po celou dobu zapnuté. Ještě jedna důležitá věc, vás upozorním. Spousty z vás využívá vlastně potvrzení, které vystavujeme za účast na rodináři. O potvrzení je možné žádat pouze během vysílání rodináře a já za chviličku do chatu právě dám odkaz, přes který vy si vyplníte žádost o potvrzení a to vám během několika dnů bude zasláno na uvedenou e-mailovou adresu. Takže to je ode mě technicky všechno. Já ještě, protože si nejsem úplně jistá, že třeba všichni vydržíte až do konce, tak bych vás už předem chtěla pozvat na další rodináře, který chystáme. Do konce roku budeme mít ještě dva. 7. listopadu budeme mít velice zajímavé téma, jaká jsou rizika novodobých návykových látek a jak s nimi o dětmi mluvit. A 12. prosince se potkáme s panem doktorem Martinkem a to bude takové těžší téma, ale bude to téma týkající se neustále stoupající agresivity u dětí. Co s tím, co to způsobuje, jak to případně řešit a podobně. Takže to jsou dva datum, 7. listopadu, 12. prosince. Klidně si už můžete napsat do kalendáře, 17. hodina zůstává u obou termínů. A já už bych se vrátila k dnešnímu tématu, k sebedůvěře. Myslím si, že to bude sebedůvěra samozřejmě v hlavní části dětí, ale bude se týkat určitě i dospělých a rodičů, protože ty vlastně pokládají základy těm dětem. Takže už bych se dovolila předat slovo Veronice a ona nám určitě k tomuto tématu řekne spoustu zajímavých věcí. Takže Veroniko, můžete si zapnout mikrofon, já se ho naopak vypnu a obrazovka je vaše. Tak jo, děkuji moc za hezký přivítání paní Holbový. Vlastně to řekla za mě, vlastně to shrnula moc hezky. Ne, já vás tady vítám a je moc hezký, moc milý vidět, že je vás tady tolik. Tak díky, že tady s náma jste. A s některýma jsem se možná viděla na předchozím rodináři, kde jsme se věnovali tématu dost dobrá máma. Dneska se teda pověnujeme sebedůvěře. Přesně jak bylo předpovězeno, primárně u dětí, ale bude se to týkat hodně i nás, dospělých. Já zazdílím prezentaci, do které budete mít možnost koukat během toho. Tak teď mi dejte chvilku takovou technickou. Já ještě tu technickou využiju, Veroniko, jestli můžu. Já jenom Super. ještě upozorním všechny účastníky na to, že pokud mi neviděli minulou přednášku Veroniky, anebo i dalších lektorů, nemáte možnost, tak taky uvedu do chatu odkaz na adresu na webové stránky Kraje Vysočina, protože všechny rodináře, které jsme odvysílali, tak můžete dodatečně vlastně shlédnout na webových stránkách kraje. Takže si to tam stačí pak projet, vybrat si téma nebo lektora a v podstatě kromě, myslím, jednoho rodináře úplně ze začátku, kdy lektor nesouhlasil s tím uveřejněním, tak u všech ostatních máte možnost si to pak v klidu přehrát, když budete mít čas. Tak. Tak. A
Teď teda mě to tady nějak, teď mi dejte chviličku, úplně zašedivělo a nevím proč. Já teda zatím taky nevidím prezentaci, vidím vás, ale... A? Počkejte. Teďko se to načítá. Je to tam, vidíme první slide. Uhum. Tak, prima. Tak vidíme první slide. Tak jo. Ještě nějak uvedu, proč jsme se vůbec rozhodli se na tohleto téma nějak blíž podívat. Jak bylo řečeno, já pracuji jako psycholožka, jako psychoterapeutka a vlastně opakovaně to jsou nějaké opakující se témata, se kterými klienti ke mně chodí, ať už to jsou rodiče nebo ať už to jsou nerodiče. Rodiče chodí s otázkou, jak se vztahovat ke svému dítěti, jak ho můžu podpořit, aby z něho vyrostl dostatečně jedinec, dostatečně zdravým sebevědomím. A nebo i nerodiče, kterých se to týká, že ty otázky si nějak pokládají sami v sobě. A to je vlastně nějak důležitý, tohleto zamyšlení, že mám pocit, že u obou těchto klientů, ať to jsou rodiče, nebo to jsou nerodiče, takže vlastně končíme u velmi podobných témat. Končíme u zamyšlení, jak to mám vlastně já a jak jsem to měl v dětství já. A od toho se potom i to téma odvíjí. Protože tak, jak to mám vlastně nastavený já, tak to potom předávám tomu dítěti a to dítě pak vyrůstá s nějakým tím naším vzorem, který my předáváme jako rodiče. A narážíme potom na témata a budu to možná i během dneška nazývat různě. Jo, někdo se baví o nedostatečném pocitu vlastní hodnoty, o nízkém sebevědomí, popisují ty lidi nějaké vnitřní nespokojenosti, nejistoty, sebenejistoty, které pak někdy vedou i k úzkostem, k depresím, nebo k dokola opakujícím se vzorcům chování. To znamená, že ty lidi pořád dokola něco opakují a může to vést potom k vyčerpávání, k nemocem, k tomu se dostaneme. Já jsem vám tady k tomu dala i nějak, kdyby vás to téma zajímalo, tak vyloženě k výchově jsem tady doporučila podcast o výchově, který se jmenuje 13 hříchů rodičovství. Je to rozhovor s psychologem Martinem Zikmundem, myslím, že Marian to vydal a je to normálně dohledatelný na internetu. A nebo pak tady máte knížky, které nejsou vyloženě o výchově, ale tomu tématu se věnují a myslím, že jsou docela čtivý, že se to docela hezky čte. Tak to určitě za sebe můžu doporučit. My se dneska na to téma nejdřív podíváme víc z psychologického hlediska toho, co vlastně vůbec sebedůvěra je, kde se bere, jak se vyvíjí. A potom se podíváme i ke konci na nějaký takový, já nerada říkám návody, ale nějaký jakoby praktický body, co vlastně jako rodič vůbec můžeme ovlivnit, na co se můžeme zaměřit s těma dětma. Tak, tady se někdo ptá, jestli bude dostupný záznam. Bude to na stránkách, tak jako jsou předchozí rodináře, kromě jednoho, že jo, říkal jste to takhle. Tak. Jo, jo, už to dávám do chatu, je tam odkaz jak na potvrzení, tak na ty záznamy. Jo? Tak, tak. A jak bylo řečeno předtím, klidně, pokud budete mít nějakou otázku, tak na konci na to určitě bude taky čas, ale klidně si rovnou zapněte mikrofon, budu ráda, když to bude diskuze a ne přednáška, to je vždycky milejší, takže toho se vůbec nebojte mi do toho skákat. Tak, zdravá sebedůvěra. Tak co to vlastně je, jak se to vlastně u nás formuje? Přijde vlastně nějak dobrý si říct, co to vlastně sebevědomí je, protože někdy to může být, nebo je to chápáno mezi lidmi jako nějaká namyšlenost nebo arogance, že říkáme, jako ten je sebevědomý, je namyšlený. Ale když se na to podíváme nějak víc zblízka, na to slovo jako takový,
Tak vlastně je to nějaký sebeuvědomění, vědomí sebe, vědomí svojí vlastní hodnoty. A je důležité se tady uvědomit, že my to získáváme v prvních rokách našeho života. Získáváme základ pro to, jak později budeme v různých situacích reagovat. A sebevědomí jako takový, nebo vědomí sebe, je dáno fakt převážně výchovou. Neříkám, že vůbec dědičností, ale velmi malá část je ovlivněna dědičností. To znamená, že my se jako lidi rodíme s nějakým potenciálem stát se zdravě sebevědomým jedincem, ale určitě se to miminko nenarodí sebevědomí. Spíš právě naopak. Člověk jako novorozeně a dlouho i potom, jako malý dítě, se vlastně dlouho potýká s tím, že se cítí slabší, méně schopný, než ty všichni dospělí, kteří o něj pečují. Psycholog Martin Zikmund právě v tom podcastu mluví o tom, že takový klíčový věk mezi druhým a třetím rokem života dítěte je, kdy si to dítě hodně silně uvědomuje, že všichni ostatní jsou OK, ale já nejsem, protože nezvládám všechno to, co zvládá máma a táta. A pořád je k tomu potřebuju. Tomu, abych mohl být na světě. A tohle je hodně důležitý věk, kdy je potřeba tomu dítěti dát pocit, že je OK a že je OK tak, jak je. Že je v pořádku, že něco umí a něco ještě neumí a že každý je jiný a že ostatní třeba zvládají něco, třeba i vrstevníci, co on zatím nezvládá, ale že to je v pořádku, že tady kamarád ze školky už si umí obout boty, ale že ty se to zatím učíš a takhle to je v pohodě. A když jsme mluvili o tom sebeuvědomění, tak fakt základním předpokladem toho našeho duševního zdraví je nějaký vědomí toho, že jsem v pořádku tak, jak jsem teďko. Protože to je nějaký základní zdroj naší energie nebo naší motivace k tomu se učit nové věci, odhodlání nebo odvahy věci měnit a vlastně i nějaký pocit toho, že se chci mít líp, že si to zasloužím. A tím pádem se nějak můžu rozvíjet dál. To znamená, že se jedná taky o nějaký pozitivní postoj k sobě ve chvílích, kdy třeba i zažívám nějaké selhání, trápení, nebo si uvědomuju to, že mi něco nejde, nějaký svůj nedostatek. Co mi přijde důležitý, že, jak jsem říkala, že to je o postoji k vlastnímu prožívání tady a teď. Není to to, co si o sobě myslíme. Co si myslím, že je nějaký všeobecná představa o tom, co sebevědomí je. Takový to, že jestli si o sobě myslím nebo nemyslím, že jsem chytrá, zdatná, pracovitá a úspěšná. O tom to není. Je to fakt o tom, co teď zažívám, uvědomuji si to a jsem s tím v pohodě, OK, cítím, že to je v pořádku. To, že se teď cítím tak, jak se cítím. Nebo taky jde o nějaký pocit vlídnosti k sobě nebo soucitu se sebou, který když máme, tak to zabraňuje vzniku studu. A pokud se nestydíme, tak to fakt zabraňuje vzniku celé řady psychických onemocnění nebo symptomů. Dostaneme se k tomu, ke studu. Hrozně důležitou roli to tady v tom hraje. Aby jsme mohli tuhletu vlídnost nebo laskavost k sobě zažívat, tak k tomu potřebujeme víc věcí. Potřebujeme teda podpůrný prostředí, potřebujeme bezpečnou vazbu s pečující osobou, teda většinou s rodičema. A skrz tohleto my potřebujeme v sobě vybudovat takzvaný zklidňující systém, když bychom si to shrnuli, jo. Dovysvětlím. Takže naše sebepojetí a nějaký jako vědomí sebe a vztah k sobě ovlivňují primárně naše rané zkušenosti s pečovateli, s rodičema nebo s těma, prostě, kdo o to dítě primárně pečujou. Pokud si mám osvojit tu laskavost k sobě, tak to potřebuju nejdřív
ve vztahu s těma pečovatelema zažít. Potřebuju to zažít u nich, že oni jsou nějak laskaví sami k sobě, takže jsou v tom našimi vzory, a potřebuju to zažít od nich. Potřebuju zažít jejich laskavou péči, to, že nás dokážou ukonejšit, když je nám smutno, cítíme se s nimi v bezpečí, dávají nám nějakou dobře přiměřenou míru podpory, jsou vřelí. Dostaneme se taky k tomu ještě blíž. A skrz tohleto oni nás učí rozumět tomu, jak se cítíme. A díky tomu dochází k rozvoji naší schopnosti vědomě prožívat, vyjadřovat a regulovat naše emoce. Rozumět tomu, co asi teďko zrovna v tuhle chvíli potřebuji, když se cítím tak nebo tak. To znamená, že teď jsem smutnej, protože máma na chvíli odešla do práce, potřebuji plakat a je to v pořádku. Mám u sebe ty pečovatele, ty rodiče, díky kterým mi jakoby neodvádí rovnou pozornost na něco veselého, abych už na to nemyslela, že ta máma odešla, ale můžu si nějak poplakat. Oni nějak mi dají najevo, že to chápu a že to je v pohodě, že jsem teďko smutná, že máma se za chvíli vrátí. A díky tomu vlastně já nějak tuto schopnost získávám. Nebo když jsem naštvaná, tak je, vlastně dostanu nějakou zprávu o tom, že hele, je v pořádku, že jsi naštvaná, že si teďko potřebuješ zakřičet, ale není v pořádku, když křičíš na druhý nebo urážíš druhý. Pokud tohle získám, pokud nás to ti dospělí tím svým přístupem takhle naučej, tak mám v podstatě vyhráno. Protože potom jako dospělý člověk jsem samostatný v tom, jak se o ty svoje potřeby dokážu postarat já sám. A nepotřebuju k tomu věci z okolního světa, nepotřebuju k tomu ostatní lidi, nepotřebuju k tomu návykové látky, nepotřebuju k tomu sociální sítě, nebo se nemusím utavovat v práci pořád dokola. To znamená, že získám do života schopnost se opečovat sám a to je potom fakt tím dobrým základem našeho vlastního sebepřijetí. To znamená, že to, co je na tom zásadní, je ztotožnění se s pocitem. Hele, jsem rád, že tě vidím, jsme rádi, že tady jsi s náma, jsi pro nás důležitý a milujeme tě takovýho, jaký seš. Takový, jaký seš, tak to stačí. Stačí, že tady seš a to je v pořádku. Lidi, který vyrostli v prostředí, kde tohleto nezažili a který mají velmi nízký sebevědomí a nevěří si, tak ty vyrůstali zpravidla v prostředí, kde naopak zažívali, kde se jim dávalo zažít pocit, hele, si nám nabobtíš, zklamal si nás, jdi do svého pokoje, teďko se baví dospělí, na tohle seš ještě malej, máme tě rádi, pokud budeš mít samý jedničky, pokud budeš hodnej, tak jak seš teď, tak nám nevyhovuješ. A potom ty následky, jo, pak se to projevuje tak, že ty lidi nejsou schopní navazovat nějaký zdravý vztahy, protože fakt nevěří, že by je někdo mohl mít rád, nebo že by je měl proč mít rád. Protože očekávají přesně to, přesně to ohrožení, ve kterém vyrůstali. Často i v té terapii, ale nejenom v terapii, myslím, že i v životě, to jsou ty lidi, se kterými je ten kontakt fakt nějak náročný, nepříjemný. A je to právě proto, že oni od nás očekávají tohleto ohrožení, který je pro ně to, v čem vyrostli a podle toho se k nám taky vztahují a chovají. Pokud tenhle ten základní pozitivní pocit sebe člověku chybí, nebo dítěti chybí, tak to dítě hrozně často zažívá stud. Zažívá to, že se stydí, protože a díky tomu, že se stydí za to, že je třeba teďko právě smutný nebo naštvaný, tak dále, tak ono si je nucený
vytvářet takový jako falešný self, tomu říkáme. Je nuceno být někým jiným. Tím, kým mě ty rodiče chtějí mít. Protože přirozenost každého z nás, když jsme byli malí, tak bylo to, že jsme chtěli, aby nás ty rodiče brali. Chtěli jsme být milovaní. Že na základě toho jsme schopní života. To znamená, že my nějak to dítě se vytvoří takzvaný falešný self na základě toho, co je jim doma vštipováno. Jak by měly vypadat podle těch rodičů. Jo, a jsou to i takový ty jádrový přesvědčení třeba, který si často neseme. Hele, kluci nikdy nebrečej. To znamená, že když pak na to chlapečka to přijde, tak se hodně stydí. Snaží se to nějak maskovat. Pak z toho často vzniká nějaká agrese. Nebo jedna moje klientka říká, že vyrostla v tom, že její rodiče dokola říkali, svět nemá rád průměrných. Jo, to je fakt potom těžký žít s takovouhle představou sebe. Já bych ještě trošku řekla k tomu studu. Stud, to je pocit, kdy v sobě chceme něco umlčet, kdybychom nějak potřebovali, aby to, co cítíme, aby to neexistovalo, protože nám to okolí dává najevo, že to takhle to není žádoucí, takhle to nechcem. A jak jsem říkala, my potřebujeme zažít přijetí, akceptaci, nějakou normalizaci toho, že to je v pořádku, tak jak teďko jsem. Jak jsem říkala, je v pořádku, že se teď zlobíš, a ne, no podívej se na sebe, jak teďko vypadáš, když takhle vyvádíš. No fuj, takhle seš teda ošklivá, takovouhle tě tady teda opravdu nechcem. A pak se to dítě stydí a ten stud, je důležitý si uvědomit, že i my dospělí třeba někdy, když se stydíme, tak je dobrý se zamyslet, co to vlastně ten stud schovává za jinou emoci, protože stud není emoce jako taková, ta primární. Stud často schovává jinou emoci, kterou my v tu chvíli nemůžeme projevit. A proto přichází ten stud. A pokud to dítě zažívá ten stud pravidelně a dost často, tak pak vznikají nějaké pocity prázdnoty, osamělosti, přesvědčení toho, že jsem nedostatečný, jsem nežádoucí, jsem tady nevítaný, nebo já bych chtěl být nejlepší, ale vím, že na to nestačím. A to potom vede k té sebedestrukci různýma způsobama a k nějakým naučeným vzorcům chování. A přijde mi vlastně důležitý se zamyslet nad tím, že oni ty vzorce chování, oni na první pohled vypadají jako zdánlivě dobrý řešení. Jo? Vede to k takovým těm extrémním výkonům, k workoholismu, takový ty lidi, co pracují přes čas, aby se zavděčili. A pracují třeba tak moc, že každý ten půl rok končí v té nemocnici. Dají si pár dní voraz a se to začíná celý na novo. Vede to k takovému tomu usilování o dokonalost, protože být perfektní přece znamená schovat tu vlastní nedostatečnost. Takže buď to může být k nějaký takovýhle úzkosti, která nás vede do takovýhle aktivity, do touhy po uznání, pomoci, nebo třeba naopak to potom vede k nějaký extrémní přizpůsobivosti, k pomáhání druhým i za tu cenu, že třeba za nějaký vlastní hranice. Může to být k závislostem, k agresi. Právě proto, že tam jsou tyhle ty protichůdné síly, ten konflikt vnitřní. Co mi přijde hezký, že se právě říká, že jako je jasný, že nemůžeme potřeby těch dětí vždycky uspokojovat dokonale, ale že jde o to, aby převažovaly ty uspokojivé zkušenosti nad těma neuspokojivýma. Martin Zygmunt tam říká, že na jednu negativní věc to dítě za ten den potřebuje zažít 5 pozitivních. Přijde takový hezký. A teď už se dostáváme k jednotlivým potřebám, o kterých jsem mluvila, že jsou z hlediska vývoje mozku důležitý pro zdravý vývoj sebedůvěry. Těch potřeb je 5.
A je to opravdu vyzkoumaný na nedávných neurovýzkumech, že proto, aby se ten mozek mohl zdravě vyvíjet a vlastně si nějak osvojovat ten bezpečný sklidňující systém, o kterém jsem předtím mluvila, tak to je fakt o nějaký mozkový aktivitě, o těch jako spojích, které vznikají během vývoje dítěte. Jedna z hlavních potřeb, první potřeba místa. To znamená, že my potřebujeme vnímat, to pro nás hodně důležitý, že někam patříme, že jsme někde vítaný, že nikde nejsme na obtíž a že jsme součástí toho systému, ve kterém, nebo těch systémů, těch kolektivů, ve kterých se pohybujeme. A my vlastně tu zprávu o tom dáváme už tomu miminku hnedka od narození. Dneska se hodně vrací k nošení dětí, to znamená, ne, že to miminko je někde tak jako odložený, ale může být, jako často je většinu času v kontaktu s tou mámou nebo s tátou nebo s někým pečujícím. Protože je hodně no, nosej ty děti, se nosejí ty děti. A později, jestli to dítě má svoje místo u stolu, jestli má doma nějaký koutek, svůj pokoj, někde, kde fakt může být jenom samo se sebou. A pokud tohle tu potřebu máme uspokojenou v dětství, tak my potom v dospělosti jsme schopni cítit nějakou sounáležitost s druhejma, je nám to přirozený. Cítíme, že někam patříme, že tam zapadáme, že tam, kde jsme, tam jsme správně, že tam nás můžou přijmout. Nemáme o tom žádné pochybnosti. A teď to myslím nejenom na té psychické úrovni, ale i na té tělesní. Že se dobře cítíme ve svém těle, dokážeme si normálně vybudovat místo v kolektivu a v těch kolektivech se cítíme dobře. Necítíme se, že jsme tam navíc. A taky jsme třeba schopni se vytvořit materiální domov kdekoliv. Jsme celkem flexibilní v tomhletom. Naopak, pokud to uspokojený nemáme, tak je to takový ten pocit, že vlastně nikam jsme moc nikdy nezapadali, že jsme tak nějak mimo, takový ty outsideri, nejsme schopni zapustit nikde kořeny. Máme všude takový pocit jako na návštěvě. Může se to projevit právě i skrz problémy identifikaci se svým tělem. Nebo jde o takový ten pocit, že jsem sociálně neviditelný. Byť mezi těma lidma se pohybuju a jsem tam, ale že vlastně kdybych tam nebyl, tak si toho nikdo nevšimne. Lidi, či klienti často říkají. A jsou potom taky někdy extrémně přizpůsobiví těm druhým. Tohle to se často vidí třeba v rodinách, kde jeden z rodičů pije. Když ta máma nebo ten táta pije, ten druhý se o všechno stará a snaží se chránit děti před třeba agresí i toho pijícího rodiče, tak je v té rodině taková atmosféra toho hlavně nezatěžovat, hlavně nevyvolávat nějaký konflikty, aby se třeba ten táta zase, nebo máma, aby se zase nenapili a nevznikaly nějaké další hádky. Ty děti jsou vlastně už od začátku učený vzdávat se toho, co chtějí oni sami. Jde jim hlavně o to, aby nepřicházeli do nějakých konfliktů s druhýma. A často se to třeba projevuje tak, že i když se chtějí nějak vymanit z nefungujících vztahů, tak nejsou schopni z nich odejít. A nejsou schopni rozpoznávat svoje potřeby, natož si o ně říkat, protože nikdy to nebylo po jejich potřebách v tom prostředí, ve kterém vyrůstali. Takže potom, jak jsem říkala, taková neustálá tendence vyhovět druhým a podřizovat se. Jeden můj klient to třeba popisoval tak, že dlouho nevěděl, proč se cítí tak strašně nepatřičně v situacích, kdy před ním jeho kamarádi a vrstevníci, to normálně dospělý klient, kdy před ním ty známí třeba si zapálí cigaretu nebo si dají pivo, zatímco on sám nepije a je nekuřák teda.
Vybavila se mu vzpomínka na to, že když se doma dospělí o něčem povídali, čemu on nerozuměl a chtěl se nějak zapojit, ptal se na to, tak mu bylo fakt řečeno, hele, dej pokoj, když se baví dospělí a jdi k sobě. A on si z toho fakt odnášel velký pocit té nepatřičnosti toho, že sem nepatří, protože je nějaký jiný než ti ostatní. Takže třeba v běžném životě se mu to potom projevovalo takhle. Další potřeba péče. A teď myslíme péči, jasně, fyzickou, ale stejně tak i tu psychickou. Jasně, my o ty děti pečujeme, krmíme je, přebalujeme je, staráme se o ně, když jsou nemocní. Ale ono se poměrně brzo zjistilo, tenkrát díky prvním kojeneckým ústavům, že jenom uspokojování těch potřeb, že to nestačí. Že ty děti, které neměly tu primární pečující osobu a kterým byly uspokojovány jenom tyhle ty základní potřeby, tak oni fakt brzo umírali nebo byly často nemocní. Díky tomu už dneska víme, že stejně důležitá jako ta péče o ty primární potřeby, tak je tam důležitá ta péče psychická, zájem o ty děti. To znamená, že společně jíme, že ty děti uspáváme, že jim dáváme dostatek podnětů, máme společný dobrý zážitky, aktivity, že si společně hrajeme. To znamená, že to není o tom, že tomu dítěti koupíme míč, ale je to o tom, že si s tím míčem hrajeme. Se s ním malujeme, stavíme. Martin Zygmunt říká, že tak jako dospělej dostává v práci za svoji odvedenou práci plat, peníze, takže plat dětí je pozornost. Je to, že se s nima hrajeme. Jenom proto, že jsou. Nic víc ty děti nepotřebují. Klienti v terapii často říkají, když se vracíme k jejich dětství, že jo, že všechno bylo jako bez problémů, když bylo o mě postaráno, měl jsem co jíst a pít. Ale pak se vlastně dostáváme k tomu, že se s nima nikdo nehrál, že tu pozornost neměli. Že by měli všechny tyhle ty potřeby uspokojený, tak ale tam byli tak sami. Často se to týká psychosomatických klientů, protože často říkají, jo, nejvíc o mě byla péče, hlavně když jsem byla nemocná. Tak to pak v dospělosti vede často k psychosomatickým obtížím, protože v tu chvíli je to zpráva toho našeho těla o tom, že potřebujeme pozornost a péči. A dřív to takhle fungovalo a tak se to tělo takhle naučilo. Takhle fungovat. Pokud tuhle tu potřebu máme dobře uspokojenou, tak jsme schopni v životě zažívat pocit naplnění, umíme si nacházet aktivity, které nás baví, dávají nám smysl, ale i navazujeme celkem bez problémů vztahy s novýma lidma, který pro nás nejsou ohrožující, nevnímáme je jako ohrožení, ty cizí lidi. Naopak, pokud tato potřeba není uspokojená, tak to vede k prázdnotě, k nějaký nesmyslnosti. Opakovaně ty lidi se fakt nějak zamýšlí nad tím, že nemají vlastně nějak jako smysl, nemůžou najít v tom svém životě, zanedbávají péči o svoje zdraví, o svoji kondici, mají špatné stravovací návyky. Často to vede k takovému tomu zaplňování svého času čímkoliv, hraním her na počítači, seriálama, a ono to vlastně ve výsledku nepřináší moc uspokojení. Nebo to vede k těm extrémním výkonům, abych měl peníze, abych zaplnil právě tu svoji vnitřní jistotu, vnitřní prázdnotu, pardon. Vede to k takovému tomu přesvědčení, mám hodnotu a lásku jenom tehdy, když něco mám, když něco vlastním. To mi vlastně dává nějaký pocit, že jsem lepší než ti druzí. Ale vlastně pozdějiš, nejsilněji přichází ten pocit nedostatečnosti právě potom, co něco získám.
a hledám si něco nového, protože ta předchozí věc to nepřinesla, toho, co jsem očekával, tak si najdu něco nového a budu spokojená až. Teď se tam každý může doplnit, co chce. Tak, potřeba podpory. A já bych to nějak upřesnila, podpora správné míry podpory. To mi vlastně přijde nějak víc pasující. A teď s podporou tady myslíme, jak jsem říkala, jako i to, že ty děti nějak nosíme, zvedáme je a vlastně je nějak chráníme ze začátku. Nebo takový to, jak se ty děti vyhazujou, ale to dítě má jistotu, že ho zase že ho vždycky chytneme. Nebo když ho učíme chodit, tak ho dlouho podporujeme, než ho pustíme, ono se na to může spolehnout. A nebo i později nějaký povzbuzování, když dítě váhá, jestli se do něčeho pustit nebo ne. A to je důležitý moment nějak zachytit. Jakože vidím, že to dítě něco evidentně láká, ale neví, jak do toho. Tak v tu chvíli tam bejt a podpořit ho. Je dobrý to načasování, zachytit impuls, který přichází od toho dítěte, ne ho do něčeho nutit. To znamená, že ta podpora není tlak do výkonu k něčemu, co jsem se vymyslela já, že chci, aby moje děti dělaly, ale podpora je spíš rozvíjení toho, co vidím, že mu jde, co, s čím se nějak narodil, co je mu přirozený a učit ho překonávat v tom překážky. To znamená, vidím, že moje dítě baví malování, tak mu koupím štětec a barvy a nepřihlásím ho na gymnastiku třeba. A pokud nějak to dítě dostane tu správnou míru podpory, tak to je hrozně důležitý. Je to důležitý k separaci, toho, když se to dítě osamostatňuje. Že nějak získá, má v tom přirozenou sebedůvěru, že na to má a že to zvládne už sám a má chuť ty překážky a výzvy zdolávat a překonávat. Umí nakládat s tím, když se mu něco nepovede, s neúspěchem. Když se něco nepovede, tak ho to třeba i zdravě motivuje, ne naopak. Umí si třeba i sám zařídit podporu nebo delegovat úkoly, protože nějak má důvěru v to, že se na druhý může spolehnout. Na rozdíl od toho, když tato potřeba uspokojená není, tak to vede k nějaký vnitřní nejistotě, k tomu, že se ty děti vyhýbají neúspěchu. To znamená, že pak dělají jenom to, co je vlastně nenutí nikam dál posouvat, protože mají jistotu, že to se povede. A vlastně jako pak to vede k nějaký samotě nebo nedůvěru v druhý lidi, i když třeba ty lidi na blízku jsou. Ale je to, vede to k nějaký potřebě mít všechno pod kontrolou. Protože ty druzí jsou pro nás nějakým způsobem nespolehliví a proto si radši všechno uděláme sami. Což pak vede k tomu opakovanému přetěžování se, kolabování a tak dále. To znamená, že takový ty rodiče, který jako ty děti nepodporují v tom, co by je dělalo šťastným, ale spíše nějak burcují k výsledku. Jo, podívej se tamhle na toho, nebo no dobrý, ale k tomuhle máš ještě daleko. Jeden můj klient popisoval, že běhal, a že byl na nějakých velkých závodech druhý, ale reakce toho táty byla, no byl z druhej, kdyby se zabral, mohl zbejt první. A to je fakt velmi zraňující a ten člověk si to pak pamatuje celý život. Někdy sem spadají i takový ty na pohled zvnějšku velmi úspěšný lidi. Víte, na těch vysokých pozicích, tak tam je takový to falešný self toho úspěšného člověka, který a ta představa toho, že takovýhle člověk přece musí mít vysoký sebevědomí, vysoký pocit vlastní hodnoty. A on, vlastně tyhle lidi se nejlíp cítějí ve chvíli, kdy jsou na cestě za nějakým tím cílem, než když toho dosáhnou. Protože na té cestě oni nějak žijou s nadějí, že až toho cíle dosáhnu, když dosáhnu téhle pozice, tak ten pocit nedostatečnosti zmizí. Oni zároveň časem zjistějí nebo tušejí, že se to nestane a zažívají si opakovaně ten pocit, že nejsilněji ten pocit cítějí právě po dosažení nějakého cíle. A tak vlastně jako nejsou moc schopní se sklidnit, neodpočívají, jsou na sebe fakt tvrdý.
Tak, pardon. Neumějí se ty lidi uvolnit, lidu se pobavit, nějak vydechnout. Vlastně nějak jakoby nejsou schopní zůstávat v té přítomnosti. Spíš se zaměřují na to, co bylo, nebo na to, co bude. Protože v té přítomnosti zažívají masivní úzkost. A tak se nemůžou zastavit. No a jsou hodně závislí na hodnocení od druhých, přičemž pokud je to hodnocení negativní, tak to hodně řeší a hodně se tím zabývají, ale těm pozitivním nevěří, nebo je přehlížejí, nejsou vůbec schopni je přijmout. Pak mají takovou tu představu o sobě, že mám hodnotu a lásku jenom tehdy, když jsem úspěšný, když mám ty samé jedničky, když jsem lepší než ti druzí. Tady takový dva příklady. První klient A, který vlastně má tu svoji práci na prvním místě, dělá za svoje hranice, potřebuje k té práci to pravidelné hodnocení toho šéfa, závidí, že třeba ostatním jde všechno nějak s nás. Navíc si myslí o ostatních, že ty ostatní nepracují dostatečně, že on pracuje mnohem víc. A přidává v té práci a ztrácí tu kontrolu, neustále se přetěžuje, přepracovává se a on to potom samozřejmě nějakou dobu to vydrží, ale pak se unaví. Je nesoustředěný, neklidný a pracuje, dokud mu něco vnějšího nezabrání. Buď často se ty lidi zhroutí, mluví se o těch syndromech vyhoření, jsou nucený si brát dovolenou. Ale vlastně se to potom začne dít na novo, ve chvíli, kdy se odpočinou. Zatímco klient B, ten sice chodí do práce, ale má tam i nějak svůj vlastní prostor, svoje koníčky, rodinu a je vlastně sám schopen posoudit ten svůj výkon a od toho si to odvíjí. Neodvíjí ten svůj výkon od druhých. A tomu pomáhá nějak být v kontaktu i dobře sám se sebou. A posoudit, když třeba potřebuje odpočinout. Potřeba ochrany. Myslíme tím tady ochranu před nebezpečím, a to nejprve fyzicky, aby dítě nespadlo, neběhlo do silnice, aby se nespálilo. Ale i o to, že později učíme to dítě rozpoznávat, co je a co není bezpečný. Situace, místa, lidi, nebo jak učíme ho, jak se těm nebezpečím vyhnout, jak se jim bránit. Mně přijde vlastně velký téma v rodičovství tohleto. Často s klientama řešíme, jak se přiměřeně toho svého dítěte zastat před ostatníma v případě, že se k němu nechovají ostatní dobře. A myslím, že tohle je moc důležitý umět. Protože tím, že to uděláme a to dítě vidí, že jsme se ho zastali, tak tím ho učíme, aby to v budoucnu umělo samo. Učíme ho, že je v pohodě říct a vymezit se, hele, ne, nechci, abys mi tohle to dělal. Protože když to nejdřív děláme my, tak mu dáváme nějaký pocit, že na to má nárok, aby ho ostatní respektovali a že je v pořádku se za sebe postavit. Jo, takový ty úplně klasické situace na pískovišti, kdy jedno dítě si, holčička si hraje s kyblíkem, ale chce ho i druhá holčička, tak na tu první začne křičet nebo dokonce ji začne plácat. Jo, a teď samozřejmě máme na výběr, jak s tím jako rodič, jak s tím zacházíme. Ale ve chvíli, kdy vlastně jako přijmeme takový ten postoj a tak mu ho dej, ty už si hrála s tím dostatečně dlouho, pojď, půjdeme jinam, nebo pust jí na tu houpačku, když ona tam taky chce, tak jí pust teďko hnedka, tak tímto dítě úplně neučíme, že záleží nějak i na něm. A ochranou tady nemyslíme neustálý strašení taky tím, co by se mohlo stát, jo, takový to, tam nechoď, tam akorát spadneš, nebo nikdy nemluv s cizíma lidma. Tak to taky ne. Jo, protože to dítě potom si fakt vnitří nějaký takovýhle strachy a může to fakt vést k nějaký úzkosti. Pokud tohle to dítě nějak má dobře zažitý, tak si odnáš nějaký pocit bezpečí a důvěru ve spravedlnost, umí se bránit, postaví se sám za sebe a je schopný nějak zvládat takový ty běžný mezilidský výměny názorů.
Pokud ne, tak ale mu často chybí cit pro to rozpoznání nebezpečí. On nepřiměřeně důvěřuje každému, nebo naopak se bojí všeho, neustále ustupuje druhým. A často je tohle třeba u zneužívaných dětí, jo, že se potom v budoucnu, v dospělosti často vrhají do nebezpečných situací, protože to prostě neumějí vyhodnotit, nikdo je to nenaučil. Nevědomě navazují blízké vztahy i se zjevně nedůvěryhodnýma partnerama, ale oni to nerozpoznají, nemají proto ten cit. Často oběti třeba domácího násilí. Poslední potřeba. Máme potřebu limitů. Taky velký téma v rodičovství. Myslím, že by to stálo klidně za jednotlivý díl. Jaký téma, kdy se vlastně rodiče často bojí dát limity, ale často potom jdou za nějaké svoje vlastní hranice. A to pak jsou ty náročné situace v tom rodičovství. To znamená, jak najít rovnováhu mezi tím, že dítě může všechno, anebo dítě nesmí nic. Tady je potřeba nějak si myslím uvědomit, že těch limitů, nebo řekněme jakoby lásky plných pevných hranic je fakt potřeba, protože v tom se ty děti cítí bezpečně. A už od úplného, už když jsou v bříšku, tak to vlastně zažívají. Když jsou v té děloze, kde mají nějaký jasný ohraničený, který ale nenarazí do něj, ale je to nějak prostě ohraničený a nenarážejí na ty hranice. Potom se narodějí, my je nosíme v těch zavinovačkách, nosíme je v náruči a potom postupně, když rostou, tak teprve tu náruč nějak otvíráme, ale jsme vlastně připravení pořád tam mít. A tohle to jim dělá ten pocit bezpečí. Ne to, že by se narodili a my bychom je prostě nechali neohraničený, nedrželi bychom je, nějak bychom jim ty pevné hranice neukazovali. To znamená, limitem chápeme nějaký laskavý, ale pevný usměrnění. Tím, že nepřenášíme na ty děti naši dospělou zodpovědnost, my jim nějak umožníme dělat nějaký dětský blbosti, které všechny ty děti dělají, ale to dítě má důvěru, že se nemusí bát, že ví, že ho necháme ty věci dělat bezpečně. Hele, můžeš jít ven, sám ven, ale ozveš se mi, až tam přijdeš. Nebo ale budeš doma do pěti, protože pak se stmívá. Můžeš skákat do bazénu, ale jenom když pod tebou nikdo není, nebo když je tam dospělej. A nebo i třeba takové věci jako, hele, jo, můžeme se teď pustit jednu pohádku, ale pak už se budeme oblíkat. Ty limity, vlastně ty děti učí, že ta naše síla má meze a že existují v životě i větší síly, než jsme my samotní. A to si myslím, že je hrozně důležitý. Že ten svět, ve kterém žijem, má nějaký pravidla, které prostě musíme dodržovat. To, že v divadle se nemluví, že můžeš být naštvaný, můžeš dupat, ale nebudeš nikoho být. A tímhletím ty děti nějak učíme k pokoře a respektu. Slyším, že někdo má někdo nějakou otázku, nebo to byl jenom nějaký omyl, že se zapnul mikrofon. Dobře, to jako že ne. Tak to znamená, že ten limit znamená, že rodič rozumí tomu, co teďko dítě potřebuje a že to dítě to potřebuje takhle, ale ten rodič může rozhodnout o tom, jak tu potřebu tomu dítěti v ten daný okamžik vhodně naplníme. To znamená, jsme teda v tom divadle a ty to nemůžeš vydržet a je to OK, jsi ještě malej, tak ale odejdeme a nenecháme ho tam rušit, ty ostatní. To znamená, že my nějak s pochopením usměrňujeme ty nezralý způsoby dětského chování, který můžou být pro to dítě, ale i pro to okolí, často destruktivní. Jo? Ten pocit toho, že je v pořádku se bát, že ta klouzačka je vysoká, nemusíš tam jít. A nebo ti můžu podat ruku, ale nenechám to dítě v tom strachu, nenechám ho se bát, protože
je dobrý nějak vlastně zachytit tu zdravou obezřetnost toho dítěte a ve chvíli, kdy ho nechám se bát samotného, tak se to může proměnit až v nějakou paniku a to nechceme. Nebo když ho nechám o samotě, když se fakt hodně to dítě zlobí, tak ten hněv nějak bude gradovat a já to můžu nechat proměnit v tom, že v nějakou nenávist nebo sebe nenávist. Jo, je dobrý nějak tam jako vzhledem k věku dítěte regulovat tuhle tu přítomnost naší. A je dobrý si uvědomit, že ten limit může fungovat jenom ve chvíli, kdy já chci tomu dítěti fakt pomoct, někdy z jiného důvodu. Je to takový, že když někdy po těch dětech něco chceme, a se pak třeba něco zastavím a říkám si, ale proč tohle to vlastně, proč tohle to po ní chci, z jakého důvodu? Jo? Někdy to jsou takové ty věty, hele, nedělej tohle, to se nedělá. A nebo naopak, nedělej tohle, protože. A to je dobrý nějak si někdy jako rodič sám sobě položit tu otázku, hele, proč já nechci, aby tohle to teďko nedělal nebo nedělala. A to je takový dobrý mini rozhovor sám se sebou, který mi přijde docela nápomocný v těchto chvílích. No a pokud tohleto to dítě nějak může dobře zažít, tak ho to vede k nějaký pokoře, schopnost hlavně ovládat to svoje chování. Je schopen nějak řešit problémy, které se mu budou v životě dít konstruktivně. A jsme si hlavně vědomí toho, že na co máme a na co nemáme vliv, kde ta naše zodpovědnost fakt končí. A jsme schopni taky nějaký do věcí naplno, nebo nebojíme se třeba vlastní zranitelnosti v tom. A nebo naopak, pokud ne, tak pak to jsou takový ty lidi, děti už, kteří nedokážou ty svoje síly odhadnout. Říkáme tomu, jak, že jsou fakt utržený jak ze řetězu, nejsou schopni jak se ovládnout svoje emoce, nebo se naopak drží zpátky a bojí se prosadit, bojí se projevovat, jak se cítějí, říkat, co si myslej. Nebo se to taky může projevit nějakou tendencí k pohrdání druhejma, k vysmívání se druhým. Tak. Teď se teda podíváme, co mohu já jako rodič vlastně dělat. Čím to můžu nějak podpořit. Je jasný, že na to sebevědomí dítěte, že je to ovlivňováno různýma věcma, různýma vlivama a ne všechno jako rodič můžu ovlivnit, jo. Tady je taky dobrý si vlastně uvědomit nějakou svoji roli v tom. Ale pokud cítíte, že vaše dítě má vlastně v tomhletom nějakou obtíž s tím svým sebevědomím, to znamená, že třeba u něj sledujete, že je na sebe nějak hodně přísný, sebekritický, že má projevy úzkosti, že se nějak hodně obvinuje, nebo třeba když se mu něco povede, tak nedokáže uvěřit tomu, že to je tím, že něco umí, že za to vlastně může on, ale často říká, že měl třeba jenom štěstí, nebo že to byla náhoda, že se nějak hodně porovnává s ostatníma, nebo se vyhýbá kolektivu, novým aktivitám, nebo se to taky často projevuje tím, že to dítě není schopno říct, co by chtělo a vždycky se jenom přizpůsobuje. A tady jenom takovou malou vsuvku, že je dobrý to nějak taky oddělit od toho, že to mají často takhle děti v pubertě, že tohle to všechno se u nich nějak děje. Tak jenom nějak na to upozorňuji, že tohle to všechno k té pubertě nějak taky patří, že je dobrý v tom jenom nějak s těma dětma o tom mluvit. Teďko moc hezký film k tomu vyšlo, animák V hlavě 2, tam o tom moc hezky mluví. Tak doporučuji s dětma se podívat. No a když teda já nějak jako tohleto sleduju u těch dětí, tak mi přijde důležitý se zamýšlet nad tím, jak se vlastně vrátit k přirozenosti toho dítěte, ze kterou se to dítě narodilo a dlouho jí umělo. To znamená zaměření se nějak tady na, a teď, dopřát těm dětem časy hrát, čase nudit. To by přijde hodně důležitý.
aby to dítě tu nudu zažilo. Protože to je vlastně čas, který je nutí hledat si, co by oni sami chtěli. A tím potom jsou skrz tohle, tu zkušenost, jsou schopni sami sebe poznat a vlastně zjistit, co oni zrovna potřebují. Protože pak takový ten model, mám v péči i nějaký dospívající a třeba celý prázdniny měli fakt naplánovaný, každý týden někde byli. A pak měli třeba víkend volný a oni vůbec nevěděli, co za sebou. Protože fakt každý týden měli naplánovanou nějaký tábor, aktivitu, která je bavila, super, ale vlastně to dítě vůbec není potom schopný nějak využívat ten svůj čas, vlastně neví, co by chtělo, neví, co by potřebovalo, neví, co s tím. A pak to přináší kolem toho 14. 15. roku velký úzkosti, co vlastně se sebou. A to jsem trochu odběhla. No tak vlastně jenom jsem chtěla dát nějakou zprávu o tom, netrápit se fakt nějakýma přehnanýma očekáváníma, neustálým programem, aktivitama na každý den pro ty děti. A dát, přenechat nějaký určitý podíl zodpovědnosti za svůj vlastní čas i těm dětem. Já tady mám takovou moc hezký první radu, začněte u sebe. Protože pro ty děti jsme fakt dlouho jediným vzorem. To znamená, že když toto dítě uvidí, že o sebe pečujeme, tak to dítě to vnímá. A je důležité, aby to dítě zažilo u nás pocit, že my sami sobě stojíme za tu péči, že se sami sobě věnujeme ten čas. Moje klientka, to bylo moc hezký, ta říkala, že si vždycky po práci, že se zjistila, že si potřebuje odpočinout a že se teda, že přišla domů z té práce, kde teda čekali ty děti a ten manžel na ní a že ona se začala na půl hodiny zavírat v pokoji. Já jsem říkala, aha, a co tam děláte? A ona říká, nic. Nic nedělám, sedím a prostě koukám. No a pak prostě udržela to nějakou dobu a pak prostě přišel nějaký náročnější období a ona ten čas neměla a tak přišla z té práce a rovnou se zapojovala do nějakého toho vaření a péče o děti a domácí úkoly a říkala, že byla fakt strašně nespokojená a vlastně naštvaná a tak. A že po nějaké době vlastně přišly i ty děti s tím manželem a říkali, mami, jdi se na chvilku zavřít do toho pokoje. Protože ona pak byla prostě mnohem spokojenější a příjemnější. Tak to mi přišlo tady takový hezký to zmínit. To znamená, že jo, nebo někdy vlastně ty rodiče říkají, no na mě nezáleží, hlavně to dělám pro ty děti. Ale takhle se ty děti pak nemají šanci, jak naučit. Že to spíš vnímají to, že se pro ně někdo obětuje a že by pak měli být hodný a vděčný za to. To není úplně ta cesta, kterou chcem. Takže i nějaký sebevědomí, nebo ty děti vnímají ty naše strachy, vnímají to, jak k těm svým strachům přistupujeme. Nebo pokud třeba dítě vnímá, a to je zajímavý, pokud lžeme. Jo, a to můžou být jenom takový lži, který vlastně bychom si řekli, že to vlastně skoro nebyla lež, jo? Když jde o situaci, kdy třeba rušíme návštěvu u doktora s tím, že nepřijdem, nebo tak u doktora to zrovna není teda vhodný úplně, ale někomu voláme, že nepřijdem, protože jsme nemocní, ale ve skutečnosti jsme si chtěli prodloužit víkend na chatě, tak si fakt nemůžeme být jistý, že to dítě bude říkat pravdu nám, protože zažívá, že my nějak nejsme schopní říkat tu pravdu, říkat na rovinu věci tak, jak jsou. Pak tady mám taky nepodceňovat tělo, protože když vlastně ty děti uvidějí, že pečujeme o sebe, že nějak třeba máme pravidelný pohyb a jako samozřejmě ideálně hýbat se společně, ale ono stačí, když to dítě u nás uvidí, že pravidelně cvičíme, nebo že něco děláme, chodíme pravidelně na masáž, i třeba pravidelně na kontroly k doktorovi, tak jim to bude připadat jako nějak přirozený a budou to dělat taky. Budou zvědaví nebo budou to chtít dělat s váma. Jo, doma cvičíte,
tak tomu dítěti pořídím vlastní podložku, oni se budou připadat důležitý a budou to vlastně chtít dělat s váma a tím si to zvnitřňují. A pak se může taky patřit i nějaký takový základy slušného chování, to, že zdravíme, když se s někým povídáme, díváme se mu do očí, podáváme ruku nebo slušně děkujeme. Tohle to všechno se ty děti neučí tím, že jim to budeme připomínat, ale učí se to tím, že to vidějí u nás. Mluvili jsme o nějakých těch projevech lásky a péče. V těch podvědomí těch dětí to fakt znamená, hele, někdo mě poslouchá a proto v tomhletom světě asi něco znamenám. Jsem hoden toho být poslouchaný. Tady bych nějak chtěla říct, fakt nikdy ty děti neignorujte. Klidně je lepší podle mě odložit tu odpověď a říct, hele, promiň, já tady teď musím něco dodělat, ale pak jsem hnedka u tebe. A opravdu to teda dodržet, pak fakt přijít. A protože dítě, který ví, že tu odpověď dostane, tak se nebude nějak obávat komunikovat s druhýma, s ostatníma. A i to, že je člověk komunikativní, tak i to nějak působí sebevědoměji. Já mluvím o tom, že zrovna u těch malých dětí podpoříte i nějakou zvědavost a ochotu se učit, nebo to, že budou navazovat interakce i prostě s lidma, že si 3letý dítě objedná samo zmrzlinu. Pokud sami třeba často se ty děti ptají na všechno možný a je v pohodě, že třeba my sami ani tu odpověď nemáme nebo nevíme ji, tak se to nebojíme přiznat. Přijde mi hrozně vlastně dobrý pro ty děti, když slyší, že umíme použít větu, tohle já nevím, nevím teď odpověď na tvou otázku. Ale potom se snažit třeba společně tu odpověď nějak najít. Hele, nevím, můžeme se na to podívat, třeba tady v té knížce bychom se o tom něco dočetli, nebo se někoho třeba zeptáme. Ten zájem zkusit nějak třeba víc i dozvědět o tom, co to dítě teďko zrovna aktuálně baví, i když nám to třeba na první pohled nemusí úplně připadat zajímavý. Ale často se pak děje, že když se třeba o tom dozvíme víc, tak vlastně dokážeme nějak pochopit, co na tom baví ty děti. Jo? Typicky takový to, že když ty rodiče hodně trápí, že ty děti hrajou na těch hrách, tak se pak někdy ptala, a co vlastně hrajou? A do příště třeba ten tatínek přišel a říkal, já jsem se na to podíval a teď to hrajeme spolu, protože to je fakt hrozně zábavný. Jo, tak to se jako taky někdy může dít, že nás to nezajímá, nebo přijde nám to nezajímavé, protože o tom nic moc nevíme. A tady mi přijde taky důležitý nesrovnávat ty děti se sourozencem, s kamarádem, protože jak jsme pak říkali, jestli si vzpomenete ty klienti dva s tím přístupem v té práci, protože jakmile je srovnáváme, tak ono pak odvíjí ty svoje výsledky, nebo není schopno právě odvíjet ty výsledky samo od svých možností, ale odvíjí se od těch ostatních s tím porovnáváním. Nehledě na to, že to pak nepodporuje ani dobrý vztahy mezi těma sourozencema nebo kamarádama. Tady mám naslouchejte dítěti a chtějte mu porozumět. Chtějte porozumět jeho úhlu pohledu. To znamená, že zkoušet jak dokola pochopit ty důvody, proč se mu třeba konkrétní věci nelíbí. A to si myslím, že fakt jako přijdeme na spoustu věcí, jo? Že my po tom dítěti často něco chceme a ono to nechce. A vlastně někdy až po nějaké chvíli nás napadne situace, ale proč to vlastně nechceš? A tam se často dozvíme, najednou je to úplně jasný. Nebo snažit se upravit hranice tak, aby jste byli spokojení vy i dítě. Jo, ty láskyplné hranice, o kterých jsme mluvili. Že je důležité, abyste v těch situacích byli spokojení vy oba, nejenom jeden. To znamená, hele, můžeme si spolu teď něco zahrát, když chceš, ale zahrajeme si jednou a já pak budu muset třeba jít připravovat oběd. Můžeš se mnou. A tady je důležité si uvědomit, že dětský mozek fakt funguje jinak,
než mozek dospěláka. Že občas to třeba vypadá, že ty děti nás nechtějí poslouchat nebo prostě nás ignorujou, ale oni, myslím, že často jenom fakt nerozumějí, co po něm chceme. A nebo to neslyšejí, protože jsou prostě fakt zakoukaný do pohádky, nebo něco dělají. A jsou fakt taky v tom svém stavu flow, kdy je něco baví, úplně nevnímají čas, jsou do toho totálně ponořený a nevnímají svět okolo sebe, nevnímají to, že my po nich chceme, aby se u toho oblíkli. Nebo když třeba po těch dětech chce několik povelů najednou a nám to přijde nějak jako jasný, ale to dítě to nesplní. A nějak to nesvědčí o jeho neschopnosti nebo lenosti, ale je to o tom, že ten mozek ještě není dostatečně vyvinutý. A on začne dělat třeba první věc, ale během té první věcí zapomene na tu druhou. A je to úplně přirozený. Takže pokud chceme, aby to dítě, aby jsme se s ním nějak domluvili a splnilo to, co si po něm teďko zrovna potřebujeme, tak dávat mu ty pokyny jednotlivě a sdělovat mu to nějak s ohledem na to, jak je to dítě starý, aby tomu rozumělo. Vyvažovat volnost a povinnosti podle toho, kolik těm dětem je. No, takhle nějak ty děti potom učíme, že v životě čekají nejenom nějaký hraní a radosti, ale i nějaký závazky, že je normální si ukrojit z volného času a věnovat se teď uklízení pokoje nebo učení. To pomáhá nějak pěstovat si pocit vlastního odvedení práce a nějak fakt potom nějakého zdravého sebevědomí. Protože si věřím, že to zvládnu. Myslím, že není špatný vlastně přenést část domácích prací, co je potřeba doma udělat na dítě. A že nejdřív jako na úplném začátku, že to dítě zapojujeme, spolupracujeme s ním a postupně ho pak můžeme nějak i jednodušší práce nechat samotný. Jo, ty malé děti necháváme skládat nebo třídit oblečení podle barev. Díky tomu se pak učí i barvy. A hodně to souvisí už s tím dalším bodem. Nekontrolujte, ale koučujte. Ten rozdíl je v tom, že vlastně ta neustálá kontrola, kdy pořád bychom měli tendenci napravovat všechno, co to dítě udělá, tak to je pro to dítě fakt frustrující. A nevede to k rozvoji, ale spíš to vede k nějakému stažení a ke strachu se do toho zase příště zapojit, protože co, když to zase neudělám dobře. To znamená, že jakoby pokud budu všechno dělat místo těch svých dětí, tak zbavím je příležitosti si uvědomit toho, co oni sami zvládnou. A když je budeme dělat společně, tak je vlastně učíme, jak se s tím poradit, dokud to potom nezvládnou i beze mě. To znamená, že pokud se dítě oblíklo poprvé samo, tak to je super. To je skvělý. A není třeba hnedka upozorňovat na to, že to triko má obráceně na ruby, nebo to má být zastrčený. Jo, nějak je dobrý vlastně poukazovat na to, že vidíte to, že se snažil. Že nepoukazovat na to, že to není úplně ideálně odvedená práce, nekritizovat ho, ale ocenit tu snahu. Že to samotné úsilí je vnímaný už. To je vlastně dobrý, to máte vyhráno. Jo, a to, že když mi pomáhá smyčkou a upadne mu hrneček, no, tak ten se rozbije i nám, to se stává i nám. Naopak, to, že se něco nepovede, tak se na to můžeme koukat společně jako na něco, na čem se dá stavět, nebo se můžeme ptát, hele, tak kde se stala chyba, že se ten test té matiky znova nepovede, co je potřeba teda vylepšit, aby to příště dopadlo líp. Že pokud vlastně těm dětem dáme pocit, že je nejdůležitější ten výsledek, tak ono to fakt vezme tu jejich základní radost ze všeho, co oni dělají. Protože jim půjde hlavně o to, aby ten výsledek byl dobrý, aby byl ideální. A pokud to nebude ideální, tak ztrácí motivaci. A zase jakoby neznamená to neříkat, že se nám něco nelíbí. To, že se nám něco nelíbí, je v pořádku. Ale pokud chceme říct, že teda hele, nelíbí se mi to, co děláš, nebo to chování, tak to popsat konkrétně na tom chování a ne tím jako popsat to dítě samotný. To znamená, hele, mně se fakt nelíbí, když na mě vyplazuješ jazyk.
Chápu, že jsi naštvaný a že tě to tu baví, ale prostě už musíme jít domů, protože je pozdě. A ne, no takhle teda, když vypazuješ ten jazyk, tak to jsi teda fakt ošklivá holka. Jo, jako to sdělení je stejný, ale jiný. To dítě si z toho odnáší jinou informaci. To znamená, tady dál píšu, nehodnoťte, ale popisujte. Ať už teda u kritiky nebo u pochvaly. Jo, i takový ty pochvaly typu dobrá práce nebo jsi šikulka, jsi naše šikulka. Tak vlastně jakoby to dítě si z toho neodnáší moc informací o tom, proč se mu to povedlo a získává tím jakoby závislost na té chvále toho druhého. Jo, to znamená, že zase je něco jiného, když mi řekneme, jsi skvělej, a něco jiného je, hele, mně se moc líbí, jak jsi ten pokoj uklidil, teď to tam vypadá moc pěkně, mám z toho radost, máš z toho taky radost. A v tu chvíli nějak pro to dítě je to jasná zpráva o tom, co se mu povedlo. Protože když budeme furt jenom říkat, yes, tak to se šikulka, tak ono si vlastně jako na to časem taky zvykne a ztrácí to pro něj význam. A neví za co, neví proč, ale zůstává nějak vnitřně závislý na té pochvale zvenčí. Buď jsem, anebo nejsem šikulka a je jedno za co. Když pak vlastně to neřeknu, tak může být nějak zmatený, zklamaný nebo nechápe, proč teď zrovna ne. Tady máme nenálepkujte dítě, tak ví to jako, no, tak to ona je zakřiknutá, on je takový rozmazlený, takový trochu mamánek, je to stydlín, on to v kolektivu má těžký. A tak já myslím, že ono je pak jako hrozně těžký vlastně takový nebejt, když mě tak ostatní neustále popisujou. Hlavně je taky zajímavý se zamyslet nad tím, že takhle říkáme o těch dětech, jako by tam nebyly, ale kdyby se to týkalo naší dospělé kamarádky, tak bychom takhle o ní před ostatníma přece nemluvili. Tak kde se to bere? Kde se to vzalo? Respektujte názor dítěte, i když si myslíte něco jiného. Jo. Když má to dítě jiný názor než vy, tak jasně, to neznamená, že hnedka stojí proti vám. A jakoby nějak mu vlastně tím letím dáváme i najevo, že to takhle je i v životě, že vždycky nezdílíme stejné názory a že vždycky vidíme věci shodně s ostatníma. Takže to je úplně v pohodě. Že i já s tebou jako rodič nikdy nesouhlasím. Třeba se mi nelíbí ty věci, co nosíš, ale respektuju, že to takhle máš, že máš jiný vkus, ale je v pohodě dodat, pokud to je potřeba, ale třeba do divadla si tohleto vzít fakt nemůžeš. Jo, zase se to vrací k nějakým těm hranicím. Tak a ještě tady máme odrážku o výzvách, kdy ta sebedůvěra roste nějak ruku v ruce i s odvahou čelit problémům vlastníma silama a vyřešit je bez pomoci druhých. To znamená, že musíme nějak taky dobře vyvažovat, jestli dítě ještě v tuhle chvíli opravdu potřebuje tu moji podporu, anebo jestli už to zvládne samo. Protože to znáte u sebe. Když sami sebe v něčem překonáte, tak tím se stavíme jakýsi vnitřní lešení, nějaký sebedůvěry, na kterou potom můžeme stavět nějaké svoje další úspěchy. Proto je důležité nějak dětem dovolovat, aby zkoušeli nové věci. No, třeba tu pomoc v kuchyni, nebo to, že chce třeba přes noc spát u kamaráda, že chce přespat. Tak, nezakazovat jim to. A pak mám tady naučit svoje dítě vnímat věci reálně. To mi přijde důležitý, protože jakoby ta realita i u nás dospělých nějak neustále naráží na naše představy. A je důležitý dětem opakovaně vysvětlovat, že ten svět fakt vždycky není fér a není vždycky pěkný. A někdy se jim prostě nepodaří vyhrát ani díky vlastnímu jako velkému úsilí, tomu, že jsou talentovaní, nebo ne každý se s nima chce kamarádit a je to v pořádku. Je v pořádku kvůli tomu být zklamaný nebo se zlobit. Nebo že je v pořádku, že se jako rodiče někdy neshodneme, ale neznamená to, že se nemáme rádi.
A myslím, že je taky důležitý si uvědomit, že někdy dítě nepotřebuje ani vysvětlení, proč nějaký ty věci takhle jsou. Často ho nemáme ani my, jenom je nějak důležitý, aby to dítě v tom svém zklamání dostalo pochopení. Pochopení v tom, že jo, jsi zklamaný, já jsem taky zklamaná a taky tomu nerozumím. Tak, jsme se takhle vyčerpali. Jako nějaký prostor pro vás. Já vám děkuju za pozornost. A pokud máte teď nějaké otázky, dotazy k tomu, něco třeba nebylo jasný, tak se určitě ptejte. Nebo třeba jenom zazdílejte nějaké svoje pocity z toho tématu, jestli vám tam třeba něco chybělo, co jste se nedozvěděli a chtěli jste se dozvědět. Nebo třeba doplnili něco, co vám přijde důležitý. Fakt prostor pro vás teďko. Já se tam přihlásím. Já nevím, teda, jak se přihlásit, slyšíte mě nebo ne? Slyšíme. Dobrý den, dobrý večer. To, když se jiné ukazuje trošku dobrý večer, ta aplikace je malinko taková nepřehledná, ale to nevadí. Já jsem se chtěla zeptat, já jsem maminka 2,5letýho chlapečka, teda ještě předtím 2 dalších dětí, větších už teď, už jsou skoro dospělí. Ale ten chlapeček je jako povahově trošku jako jiný než všechny ty ostatní. Je takový hrozně čipernej, všecko furt zkoumá, všecko mu rozebírá, ale já potřebuju jako mu taky nějaký hranice stanovovat, ale on prostě jako taky se snaží prosazovat na jednu stranu svůj a samozřejmě, že ještě jako moc neumí komunikovat, že jo, jakoby mluvit nebo tak. Tak jakým způsobem mám tady toho chlapečka, jako, a jestli vůbec, teďko jsou 2,5 roku, jako on už, jako ne, že by byl neposlušný, ale prostě je takovej jako, brát si prostě prosazuje svojí. Ale nevím, jakým způsobem ho jakoby nějak skorigovat, tak aby to bylo ještě přijatelný, ale přitom, aby to bylo jako použitelný tak, aby on jako poslouchal a nemuselo to být třeba nějaký, jako pozlim. Jo. Že vás to vlastně vede k tomu. Jako přitvrzovat, ale mně se nechce jako přitvrzovat, ale prostě jako jakým způsobem teda s ním komunikovat, aby on prostě respektoval nějaký hranice. Jo. To je dobrá otázka. No, přišlo by mi vlastně nějak mi to přijde jako na další povídání, ale nějak si vlastně klást otázku, co si fakt myslíte, že potřebuje, no? Co ho k tomu vede, co se to děje za ty situace, jestli je to takhle, jo, tak je to taky věk nějakého toho, to nerada používám, ale vzdoru, že to patří nějak k tomu, že ty děti si fakt ty hranice nějak ošahávají a zkoušejí. No, vydržet. Je to těžký pro vás. Jako on to musí být praktický v tom, že třeba úplně nevyleze kamkoliv, jo, protože on teďko se stává, že prostě leze, jakože nemá rozum, ale už má ty schopnosti, takže leze úplně kamkoliv, že to je pro něj i nebezpečný, někdy je takový jako, jo, nemůžu ještě nechat třeba pozoru, jaký je rozdíl mezi těma ostatníma dětma, že někdy třeba jdou nějaký děti v klidu s rodičema a ta maminka ho nemusí fakt jako držet pevně za ruku po ulici a to dítě jí jakoby neutíká a když to ten můj, ten by si klidně jako vlítnul že prostě je takový jako čipernej hrozně, jo? Že je jakoby zvědavej, jo? Ještě nezná ty nebezpečí, co mu jako můžou hrozit, tak jako právě, jak jako najít nějaký takový kompromis mezi tím, jako úplně ho nechat nemůžu, že musí se už přizpůsobovat trošku, ale zase nějak být na ní pořád přísná, to se mi taky nezdá. No. Rozumím. Mně tam vlastně přijde důležitý i takový to, jak jsme se bavili o tom, hele, proč to teďko nemůže, jo? Že mi přijde vlastně rozdíl chvíle, kdy ta situace je fakt nebezpečná pro to dítě, tak tam prostě není na co čekat a není tam prostor na žádný vysvětlování, ale fakt je tam čas jenom na to fyzicky zamezit, aby mi prostě nevběhnul pod auto. Tak to mi přijde potom jiná situace, než třeba nějaký, proč nechci, aby teďko tady skákal a běhal, jo? Že to jsou fakt potom rozdílné situace. Ale přijde mi Zdenko dobrý v tom, super, že se ptáte, ale nějak vlastně dát hlavně tu podporu vám v tom, jak si říkám, jestli máte někde z okolí, se o tom s někým pobavit, nebo
No, my máme jako s manželem trošku na tom jako rozdílný názor v tom, že já jsem taková jakoby přísnější, dá se říct. A on je takový jako, teď ho nech, teď o nic jakoby nejde. Jako já nechci po něm, aby jako dělal nějaký zázraky, ale prostě nechce se mi furt každý jako dokola uklízet celý byt. Prostě je to takový jako únavný někdy, jo. Jako i třeba něco i rozbije, počítač už mi rozbil a tak. Takže jako prostě je to takový někdy, že nemůže úplně demolovat, jako co se mu zachce. Ale jako aby to bylo použitelné jako pro všechny, aby prostě on jako nebyl, necítil se takový jako moc korigovaný a zase mi ostatní, aby jsme prostě to nějak taky jako zvládli. No. Rozumím, rozumím. Fakt mi v tom přijde důležitá podpora pro vás, jak vy v tom jste. Tak to bych nějak vás chtěla v tomhletom podpořit. Ať už je to fakt o nějaký tomu, že o tom můžu s někým mluvit tak, jak to mám, s někým se poradit, nebo i fakt nějakou jako terapii, psychoterapii, kde nějak jako by můžu vyventilovat to, co se zrovna děje, tak to vlastně mi přijde jako nějaká dobrá cesta v tom, aby vám v tom bylo nějak dobře, abyste nechodila za svoje hranice, protože když opakovaně fakt jdeme za svoje hranice, tak to nevydržíme dlouho. Nevím, jestli No, jsem věděla úplně konkrétně. takže jako úplně, kde bych to tak řekla? Jako jasně, že ty hranice nějaký asi mít musí, ale asi jde takový, aby jako přežil spíš, jako myslíte, jo? Vy jste přežili oba dva. No, dobře. Tak snad, a už se jako postupně zlepšuje, ale akorát, že fakt jako je, že někdy na něj musím být jako docela fakt přísná, aby prostě už na 50. jako poslech nebo prostě něco takový, aby jako fakt netřeba nevyschodil na sebe něco nebo tak. Tak je to takový jako trošku číslo oproti těm dvěma předchozím, ty byly jako takový klidnější. To si nepamatuju, že bych jako, ale on už takový to zuřivost, jako že sebou praští vozem a řve, tak to už naštěstí jako má za sebou. To už teďko nedělá, ale jakoby taky, no, občas, nevím, snad se to nějak jako přemění zase postupně, jak se bude vyvíjet, no. Držím palce. Fakt mi přijde dobrý v tu chvíli nějaký ten mini rozhovor se sebou. Co zrovna asi on v tu chvíli potřebuje, co se to děje, ale fakt i co potřebuju já v tu chvíli. Dobře, tak jo. Tak děkuju. Není za co. Taky děkuju za dotaz. Veroniko, tady čtu jenom v chatu, když dítě posedne amok, jak ho naučit ventilovat, aby to bylo pro okolí únosné? No, tak já myslím, že ty amoky pro okolí často prostě nejsou únosný, no, ale jak se to má to dítě prostě jinak naučit? Jo, tohle to je prostě nějaký. Teď samozřejmě těžký, tak zase si říkám, jo, kdo to v okolí je, o koho teda jde, jde o lidi v obchodě nebo jde o mě, že vlastně mě v té situaci je nějak nepříjemně a co mi je na ní nepříjemný. Je dobrý se tady jako uvědomit, že dobře, použijeme slovo amok, ale když to dítě se fakt nějak jakoby vzteká, nebo a nemusíme na to jít přes ty děti, ale přes nás samotný. Když jsme nějak naštvaný, tak fakt je taková křivka, kdy ta emoce má ten největší pík a kdy trvá. A my pokud ji můžeme nějak jakoby dobře nechat projít, tak ona trvá nějakou takovou jakoby určitou chvíli a pak zase klesne, protože ten náš organismus to zase tak dlouho nevydrží. A ty děti vlastně fungují dost stejně. Jo? Ale ve chvíli, kdy já nějak jakoby nemůžu nechat vystoupat tu svoji emoci tam, kam potřebuje, a třeba mi někdo začne říkat, a Ježíš, tak se snad za stolik nestalo, ne? Tak nebuď naštvaná a pojď už dělat něco jiného. Tak ono vlastně, jakoby ta emoce nedosáhne toho svého, co potřebuje, ale nějak to ve mně zůstává. A ona v tu chvíli pak jakoby nespadne, ale o to díl trvá, než to nějak to naše tělo zpracuje a nějak to v nás zůstává. A myslím, že to je docela dobrá pomůcka se nějak představit, když to dítě naše má ten amok teda, tak jednak co teda je pro mě na tomto těžký v tu chvíli, o co teda jde, nějak v tu chvíli to dítě jako ochránit, aby se fakt teda, když sebou mlátí vozem, jak aby si u toho fakt neublížilo, ale když se zlobíme, tak ta naše potřeba, když máme vztek, tak ta naše potřeba je ho vyventilovat a dostat k tomu nějakou toleranci a pochopení od toho okolí, protože pokud ho nedostáváme, tak to tu naší emoci nemůže, tak nám to neuleví.
A to platí to samé u těch dětí. Tak jestli odpovídám na vaši otázku, bylo to srozumitelné? Bylo to přes chat, tak možná ještě třeba paní napíše. A já ještě tady z chatu přečtu jednu otázku. Dobrý den, pokud 10leté dítě již má menší sebedůvěru, jak mu pomoci, jak to nějak napravit v tomto věku? Myslím, že i přes veškerou naši snahu jsme jeho rodiče v některých chvílích selhali. Doporučila byste nějakou třeba rodinnou terapii? Určitě, myslím, že rodinná terapie je vždycky jakákoliv terapie, ať už rodinná, nebo i když třeba chodí jenom ten jednotlivec, tak už když chodí třeba jenom ta maminka, tak to, že vlastně se něco mění z té její strany, tak to pak něco dělá s tím celým systémem. Takže i pokud by se vám třeba nepodařilo rodinnou terapii, tak to, že půjdete vy sama, tak si myslím, že určitě má cenu. A to, co jsem říkala, jo, dnešní děti, myslím, že některý fakt, ta puberta je fakt už v těch 10 letech. Což není dobrý to úplně přehlížet, ale je dobrý to nějak brát v patrnost, co se to teda vlastně děje. A ty všechny body, o kterých jsme mluvili, myslím, že s tím není nikdy pozdě začít. Myslím, že to je vlastně platný i mezi náma dospělejma, nebo i k dospělým dětem, že oni vlastně i ty potřeby, o kterých jsme mluvili, tak to není tak, že pokud nebyli jako těm dětem sycený od začátku, že to je pokažený na celý život. Že ten náš organismus, ten náš mozek je fakt plastický a to, kdyby to nebylo jako uzdravný, tak to znamená, že ani terapie nemůžou fungovat. To, co se pak v těch terapiích děje, tak skrz ten kontakt s druhým člověkem, tak se tyhle ty potřeby nějak můžou dosycovat. Byť to trvá díl, než když jakoby, to dítě to má naplněný od začátku, ale určitě to má smysl. Tak v tom bych vás moc chtěla podpořit a držím palce. Tak jo, takže já v chatu tady už žádný dotaz nevidím. Nehlásí se nám taky nikdo? Pokud byste potom měli klidně někoho, by napadly nějaké další otázky, potom později, nebo třeba nechtěl se ptát tady, já jsem tady dala svoje stránky, tak se klidně buď můžete ozvat, mám tam klidně i formulář, přes který jako primárně funguje jako na objednání, ale i pokud byste měli nějaký dotazy, tak je možný mě přesto kontaktovat. Tak to je prima, díky moc za nabídku. A ještě tady přece jenom se objevil. Dobrý den, můj syn je velmi hodný, je hůře socializovaný, mělo vliv i období covidu, nescházení se s vrstevníky. V současné době nastoupil do první třídy, kdy je syn šikanovaný spolužákem. Strkání, schovávání věcí a dokonce dostal pěstí do obličeje. Počkejte, ještě si nám to tady pokračuje. Ne, nepokračuje to už dál teda. Možná to je nějak omezený, co se týče dílky, ty komentáře, ale to je fakt těžká situace a přijde mi vlastně hrozně důležitý, jak se k tomuhle pak staví ta škola. Jak se zachovat, jak ho podpořit. Jo. Tam mi přijde fakt zásadní komunikace s tou učitelkou a s tou školou jako takovou. Jestli mají možnost třeba i často na školách dobře fungují dneska už školní psychologové, tak jo, přesně jak říkáte, jak s ním o tom komunikovat, hlavně s ním o tom komunikovat. Je to těžká situace, jak jsem říkala, jo, že často se ty děti třeba ptají, proč se to děje a tak, a my fakt nemusíme vědět, proč se to nechce chodit do školy, se školou to řeším. Jo, nemusíme rozumět tomu, proč se to děje, ale to, co můžeme, tak nějak vlastně s ním v tom bejt. Jo, je důležité, aby on si zažil, že v tom není sám. Že to je, myslím, že to klíčové pro všechny tyhle ty situace. Že myslím, že pro některé tyhle ty situace můžeme nazvat až nějak traumatický, pokud nejsou nějak dobře opečovaný. Pokud to dítě v tom není samo, má v tom tu naší podporu a vidí, že se tím zabýváme a že ho v tom nenecháme, tak v tu chvíli z tohoto trauma nemusí vůbec vzniknout. Byť je to nějaká situace, která může být pro někoho, který by v tom byl sám do budoucna traumatická. Tak
Tak jo, takže Veronika, já vám moc děkuju za krásnou a inspirativní přednášku. Myslím si, že zaznělo spoustu zajímavých informací a přesně jak jsme jako tušili, že nejenom co se týče dětí, ale co se týče nás dospělých, protože je to vždycky asi propojený. Já poděkuji i všem účastníkům a budu moc ráda, když se společně zase potkáme při některém z dalších rodinářů. Takže všem popřeji hezký večer a na viděnou někdy příště. Mějte se moc hezky. Nashledanou.